den. Vítejte u soutěže LPS Manie. Dnes se nám představí více ne, 4 tačapáci. Za malý okamžik si je předvedeme. Ukážeme jenom malou ukázku, co budou dělat. Tak, vyčkejte. Miniaturní chvilinku. Děkuji. Tančící kočičku uvidíme. Tančící kočičku, hvězdičku. Ano, tak máme malinký problém. Děkuji, že tady... Dále tady máme krásně lítající Sofii. Snad jí potvrdí postup do dalšího kola. Taky potvrdíte jezditelku na skateboardu. Tu veze! Posílejte jí hlasy, pokud se vám bude líbit. Sice nebude na žádnou písničku, ale to nám vůbec nevadí. A nakonec si představíme zpěvačku Kudrlinku. A to je zatím vše a potom budeme soutěžit. Už má čisto. Před malým okamžikem se porotě přivezlo nové sedadlo. A zapomněli jsme na to nejdůležitější. Představit naší porotu. Takže tento roztomilý pejsek se jmenuje Miro. Přesuneme se na dalšího porotce, který je ovšem nelítající pták. To je nějak podivný. Kitty. Předposlední porotce je hroch Míp. A posledním porotcem dnes je králíček nebo zajíček Čárlík. Tak. A my už se přesuneme na soutěže. Jako první se nám představí hvězdička. Tak, pojďme. Ahoj, hvězdičko. Takže ty nám budeš tancovat na písničku Zumba he, Zumba ha. Že jo? Jo, to je dobrá na Zumbu. No, Kajko už se pokoušel to tancovat a zhubnul o dost. Tak o kilo. Tak představ se porotě a můžeme na to jít. Tak já už to rušit nebudu. Dobrý den. Já jsem hvězdička a chtěla bych vám dnes tancovat. Ano, můžeš.
Ano, tak to byla naše hvězdička, která nám zatancovala. A necháme říct porotu, co na to říká. Takže co na ten tanec říkají porotci, se dozvíš za malý okamžik. Takže, Miro, co na to říkáš, na ten tanec? No, myslím, že výběr písničky byl výborný. Zumba to nebyla. No, ale mně se ten tanec líbil. Takže kdyby to bylo na nás rozhodnout, tak já bych si ji poslal do dalšího kola. Co na to říkáš ty, Kivy? No, já na to říkám úplně všechno, co Tlapka, vlastně Miro. No to víte, já si to pletu, je to Tlapka pokřtěný na Miro. Jo, a já bych teda řekl, že by neměla ale postoupit. Výběr písničky byl stejně dobrý, ale tanec se mi vůbec nelíbil. Bůuu. A co na to říkám? Já říkám, všechno dobrý. Kromě těch točenic, co tam byly. Takže já bych řekl, za to všechno, co tady v té soutěži předvedla, což byla jen minuta, bych dal na... A co na to teda říká Charlie? Já na to říkám úplně to samé jako Tlapka, takže ano. Tak. Jako další se nám předvede motýlek Sophie, jak bude létat. Tak vydržte na pár minut. Tedy pár sekund. Ani ne. Ale Sophie, tak se představ v porotě a musíme dělat, protože zatím máme na tom 8 minut a 14 sekund. Tak musíme dělat, takže představ se a můžeš. Dobrý den, já bych vám chtěla ukázat, jak se létá. Ano. Písnička je moc potichu, ale to vám snad nevadí. Ano, tak to byla naše Sophie. Co na to říkají porodci? Takže Miro, co na to říkáš? Já myslím, že to patří do dalšího kola. Podle mě by to mělo být ano, ale rozhodují diváci. Takže kdyby se měl tak rozhodovat, tak jdem ano. Souhlasím, ano. Já taky souhlasím. Ovšem, že i já. Ano, tak to bylo hodnocení od poroty. A můžeme jít na dalšího soutěžícího, který vám chce ukázat,
jak umí jezdit na skateboardu. Tak, veme po celý. No, takže ty nám tady budeš jezdit na skateboardu. A takže se představ a můžeme jít. Dobrý den, já vám chci zajezdit na skateboardu. Děkuji, tak můžeš. Toto nikde a nikdy a nikdo neskoušejte. Trénovali mě trénovaní profesionálové. Au. Pardon. Ano, tak je to konec mýho vystoupení. Hezké vystoupení, tak si pozveme porotu a uvidí, co na to řeknou. Co na to říkáš, Miro? No, já myslím, že ono to bylo celkem dobrý, ale... Jo. No, co je? Aha. No, ale to zbytečný mluvení, to tam nemuselo být. Ale já myslím, že můžu dát ano. No, taky myslím, že bych mohl dát ano, ale není to jistý, jestli postoupí, protože rozhodují diváci. Já taky. A představíme si posledního soutěžícího, který se jmenuje Kudrlinka a bude nám zpívat. A Kudrlinka je tady. Tak Kudrlinko, představ se a můžeš jít. Ano, děkuji. Dobrý den, já vám chci se zpívat, ale bude to jenom půl minuty, nevadí? Vůbec nevadí. Tak, děkuji. Můžeš začít. Ano, tak to byla Kudrlinka, poslední soutěžící. Co na to řekne porota, se dozvíme za miniaturní chvilku. Zatímco porota se dívala, tak se rozhodla pro jedno hodnocení. Že by jí dali ano, ale soutěžící hodnotí. Hodnotit vlastně jako posílat soutěžící do dalšího kola můžete na stránce www.kajkljackson.vbs.cz. Opakuji znovu www.kajkljackson.vbs.cz. V sekci videoklipy a v podsekci moje videa. Ano, děkuji. Tak to bylo všechno. Naschledanou.